Pomalu nastává čas loučení, Štěpáne. Já děkuju, že jsi přišel k nám do studia a řekni nám poslední slova. Řekni nám nějaký moudro a pozvánku na závěr. Moudro. Tak já nejdřív taky poděkuju za pozvání, díky. Jsem rád, že jste něco tady nám pomohli zpropagovat Jatka 78. Rádi. Tu pozvánku mířím na ty nejbližší představení, na Analog a na Sisters, protože je to něco, co tady ještě nebylo. Dost často tady diváci divadelní jsou opatrnější, bych řekl, Češi. Takže si nechávají věci doporučovat. Taková ta nejlíp funguje taková ta šuškanda, když vám někdo řekne, to je dobrý představení, tak na to potom se jdete podívat. Jenže když se to hraje jenom dvakrát nebo třikrát, tak jim to teďka zašuškáme. Fakt je to dobrý představení, musíme na to jít. Přijďte sem mrknout v sobotu, v neděli nebo v pondělí až ve středu na něco. A rádi vás tam uvidíme a držte nám palce. Určitě se můžou podívat, já si myslím, že pokud uvidí aspoň nějaký, buď tu pozvánku Analogu třeba, co jsem viděla, nebo to, co postírali kluci z toho Mrakodrapu, tak já myslím, že už to je taková, jako, puste si na YouTube, si to najděte. Jo, je to na našem Facebooku taky, je to Facebook, je normálně Jatka 78, tak se podívejte, tam jsou pozvánky, rozhovory, mrkněte se na to a myslím, že je to docela přesvědčivý. Přesně, to když uvidíte, tak já jsem hnedka žhavila dráty a říkám, musím na to jít, protože no, to je vidět, že to bude pecka. Já vám držím pěsti, Cirkula potyka novému prostoru Jatka 78, ať to sviští, ať se daří, spoustu spokojených diváků, kteří se budou vracet a třeba zase nám někdy přijdete představit něco nového. Určitě rádi, díky. Měj se moc krásně. A vy posloucháte Odpolední mikrofor a písničky na přání, takže pište, těším se a budu plnit.